televize, my jsme do toho zápasu tentokrát vstoupili těch prvních, já nevím, 3-4 minuty dobře, líp než na Slovácku, kde jsme dostali branku, ale celkově v těch prvních 25 minutách jsme prostě nehráli tak, jak jsme si řekli, protože soupeř tam měl 3, dá se říct, 100% šance, který nevyužil, a pokud by nás potrestal, tak by to bylo pro nás hodně těžké. Takže těch prvních 25 minut nechci ani hodnotit, protože bylo od naší strany hodně špatných. Ten poločas potom jsme dohráli, v kabině jsem hráčům řekl, že prostě můžu děkovat Bohu, že jsme to přežili. A do druhého poločasu si myslím, že jsme vstoupili dobře. Hráli jsme ve větším pohybu, měli jsme víc takových kombinačních akcí a myslím si, že domácí v druhém poločase už si žádnou velkou šanci nevytvořili, spíš naopak my jsme měli 200% šance. Jednou Škodovkou, kdy šel sám na bránu, a jednou po centru Koreš, kdy hlavičkoval v malém vápně, a jelikož to není takový hlavičkář, možná kdyby tam byl Milan Škoda, tak by to bylo lepší. Takže jsme si vytvořili 2 šance, ale největší šanci, když to není 100%, byla, kdy tady Koreš s Nitranským dobře vykombinovali situaci a ten šel sám a dával střílený center před bránu, když šel Mičolo na první tyč, nebo Milan Škoda. Ale to, co chceme, aby jsme zavírali zadní tyč, tam se nám prostě zmrhal nedostal, bylo na to dostatek času. Takže tam, kdyby ten hráč to zavřel, tak prostě dával prázdný brány. Takže za druhý poločas jsem nasazením, přístupem i s některými tím kombinačními akcemi spokojený. Takže samozřejmě domácí asi v prvním poločase, jak jsem říkal, kdyby využili některou z těch šancí, tak by to bylo pro nás hodně těžké, ale na druhou stranu myslím si, že jsme teprve druhý podstatě, kdo tady uhrál bod. A určitě si toho bodu ceníme, protože Jablonec je první a tím zápasem my jsme se dostali na 0 a prakticky Jablonec nám neodskočil. Takže z tohohle pohledu jsem spokojený a určitě bod takhle od těžkého soupeře určitě má cenu. Takže z tohohle pohledu jsem spokojený, ale jak říkám, první 25 minut ne. Děkuji. Na trenére domácích zápasech jste první, to byste byli hráli o titul v těch hostujících. Máte teďka 4 body, což jste skoro nejhorší v lize. Je to ten problém, že Slávě brání bylo ty pohárové příčky, zabýváte se tím? Nevím, z jakého důvodu říkáte pohárové příčky. Vám to někdo řekl, my jsme byli, Slávě byla loni 13. No jasně, no. A my chceme pomalu jít nahoru. Já jsem říkal, jako najednou, no, nechci hodnotit, co to bylo přede mnou. To není moje starost. Možná jste tady byl v té době. Ale prostě my chceme jít to, že zvenku nevyhráváme, tak samozřejmě nad tím se zamýšlíme nebo pracujeme na tom. Myslím si, že ty zápasy, když říkáte 4 body venku, je málo, ale my jsme z mého pohledu měli vyhrát v Liberci. My jsme měli vyhrát v Ostravě, a to, že ty branky nevstřílíme, nedostaneme se do té finálovky, to určitě nad tím koumáme a přemýšlíme, co bychom s tím udělali. Asi určitě v zimní přestávce budeme chtít, aby jsme tuhletu, dá se říct, negativní, nebo ne negativní, ale sérii nebo prolomit to vítězství venku. Určitě se o to budeme snažit. Máme na to ještě dá se říct, 2 zápasy venku za sebou, kde hrajeme v Hradci a v Budějovicích, a my se musíme snažit o to, aby jsme se někde prolomili to vítězství a uhráli někde ty 3 body, protože já říkám, když doma vyhrajeme, potřebovali bychom jednou potvrdit to domácí vítězství 3 bodama, aby jsme udělali nějakou bodovou šňůru. Samozřejmě těch 6 remíz určitě není příjemných, radši bych 2krát vyhrál, 4krát, tak je to taky 6 bodů, ale na druhou stranu z Jablonce, z Liberce, já to beru furt takhle. Hrajeme v Jablonci, který bojuje o titul, Liberec současný mistr, a Slavie Praha po určitých problémech, které měla v minulosti. My tam uhrajeme bod, takže nevím, nejsme ještě natolik silní, aby jsme řekli, my jedeme do Liberce nebo my jedeme do Jablonce vyhrát. To je Český rozhlas. Tomáš Kohout, Radiožurnál. Dobrý den, pane Rado. Vy jste zmínil
to, že se vám hlavně venku nedaří dávat góly, byste dali naposled vlastně ty jediný 2 góly někdy 4. srpna, myslím, že to bylo v Ostravě. Myslím, že je to nějakých 462 minut bez gólu venku. Čím to, že není to něco už jako psychice hráčů, že přijedou ven a říkají si, tak zase to nepůjde, nebo půjde to stuha, nebo... Podle toho psychiku, hráči se hrajou ligu, ty by měli být odolní. Prostě my si v každém zápase vytvoříme spoustu šancí. My jsme si jediný základ, jsme si je nevytvořili, bylo na Dukle, ale my jsme si i za stavu 3-0, kde jsme provedli na Slovácku, měli 3 vyložené šance. My jsme měli v Liberci spoustu šancí, my jsme měli tady 2 šance. Říkám, chybí nám jednou to prolomit, aby jsme střelili venku a dostali se třeba do vedení. Samozřejmě je to nepříjemný, že ty branky venku nedáváme, na to, co si vytváříme ty šance. Samozřejmě nad tom pracujeme, ale já si myslím, že hráči samozřejmě můžou mít nebo sledují ty statistiky, že ty góly dávají, ale určitě by to nemělo být tím, že by je to mělo rozložit. Já si myslím, že jsou to zkušení hráči. Milan Škoda má odehráno hodně zápasů, Karel Kysel to samý, teďka momentálně nastoupil Mičova, který má taky zkušenosti. Je to o tom čuchu, o toho útočníka. To má Lafata. Lafata prostě umí si vybrat místo a dát toho góla. Nám to chybí, nebo my ty šance se do ní dostaneme, ale nepromění. Pracujeme na tom, ale samozřejmě nás to mrzí, nebo určitě i ty hráči o tom přemýšlejí, ale hlavně to může být dostatečný tím, že to jednou musí přijít. Děkuji. Já jsem se chtěl zeptat, jak moc vás těší, že jste první tým, který mu Jablonec nedal gól na podzim, a jak si to vážíte, o to víc, že jste tu trénoval? Tak samozřejmě, já se rád vracím. Ofenzivní stránka určitě Jablonce je nejlepší v lize, střelili, nebych se nesplet, nejvíc gólů, tak samozřejmě ta produktivita jejich je velká. Na druhou stranu my zase z tohohle pohledu musím říct, že patříme po tom krušném začátku, když jsme hráli s Jihlavou 3-3, v Ostravě 2-2, tak prakticky a na Slovácku, tak ta obrana po tom začátku se nám konsolidovala a prakticky akorát to utkání ve Slovácku, kdy nám vypadli ty 2 hráči a asi všichni víme, já to vím, že Zlatka a Petrák v současnosti nám vypadnou, tak je to pro nás složitější to nahradit, ale po tom začátku určitě ta obrana funguje tak, jak má, i když dneska, jak říkám, mám byly 3 okýnka, kdy soupeř nám odstřelil branku. Takže z tohohle pohledu, ale každý bod, já jsem tady byl a jsem rád, že tady vyvážíme bod, když samozřejmě Jablonci přeju, aby se mu dařilo dál, ale pro nás ten bod má velkou cenu. Děkuji. Další zaslankání. Jste, pane Rado, teďka 5., možná budete 6. Přeci jenom tak, kdy se Slávě stane mančaft, který bude jezdit ven vyhrávat? To už je jako solidní postavení s Jabloncem. Tak samozřejmě my se budeme o to snažit v dalším zápase, když teď máme domácí utkání, ale my jsme hráli, musím říct, na těch soupeřových hřištích, jak už jsem zmiňoval, Jablonec, aspirant na titul, Liberec, současný mistr, takže my jsme měli ty soupeře venku dost těžký. Olomouc, Ostrava ze začátku vypadala velice dobře, já jsem byl první kolo tady v Jablonci, kdy hráli, a Ostrava tady měla vyhrát 2-0, nebo měla vyhrávat 2-0, kdy měla 200% šance a v závěru to prohrál. Takže samozřejmě my jsme měli venku ty soupeře hodně těžký, ale na to se nevymlouvám. Jak říkám, my asi jedno vítězství venku by nás posunulo, že bychom mohli ten vršek se tam usadit nějak na díl. Samozřejmě teď hrajeme další těžké utkání z Plzní doma, ale potom jedeme na 2 utkání venku, Hradec a Budějovice. A prostě budeme se snažit, ale aby to nevyznělo, my chceme v každém utkání, nebo aspoň když se bavíme, chceme každý utkání hrát na vítězství, samozřejmě podle vývoje. A dneska je ten zápas, když jsme přečkali ten první poločas na 0-0, tak jsem hráče nabádal k tomu, aby byli odvážní směrem dopředu, že určitě nějaká šance přijde. A ty šance 2 přišly. Bohužel my jsme neproměnili, nebo nevyužili jsme jich. Takže z tohohle pohledu samozřejmě
pokud bychom pomýšleli být úplně nahoře, tak určitě ty body zvenku, ty 3, které bychom potřebovali, by měly cenu zlata, ale jak říkám, my jsme se nějak dali dokupy, teďka ten manšaft, nebo přišli určitě noví hráči a máme ještě 4 kola do konce soutěže a v těch zápasech budeme chtít udělat co nejvíc bodů a hlavně, co bychom chtěli, aby jsme se usadili v té první polovině tabulky a měli nějaký takový relativně dobrou výchozí pozici, aby jsme se drželi té špičky, protože samozřejmě, jak už nechci to zmiňovat, to, co bylo, ale určitě kdyby asi po, já nevím, 12. kolikátý máme kolo? 13. Po 12. kole někdo kdyby mi řekl před sezónou, že budu, když mají ještě o zápas míň, bod za Plzní, tak asi bych to bral, ale nebo před takovýhlema soupeřema jako jsou, který mají ambice titul vyhrát, takže my jsme na tohleto určitě zapracovali a budeme pracovat dál jedině prací a tvrdým tréninkem. Musíme se snažit o to, aby jsme někde to vítězství venku hrát.